V návaznosti na první Cooperovo pravidlo ke zbrani přistupuji, jako by byla nabitá. To znamená, zahajuji kontrolu zbraně. V tuhle chvíli musím mířit do bezpečného směru, což u nás na turbíně je to čelní dopadiště. Zbraň založím a předpokládám, že by mohl se například tam nacházet zásobník. To znamená, v tuhle chvíli bych záchyt zásobníku, zmáčknu zásobník, vyndal a odložil například do odhazováku. Já provedu ale zároveň hmatovou kontrolu, že se zásobník ve zbrani nenachází. Dubluji vždycky vizuální věm spolu s tím hmatovým. Zároveň bych mohl předpokládat, že se nachází náboj v komoře, proto zbraň pokládám výhozním oknem na ruku, zapřuji proti sobě a vlastně vystavuji závěr. Pokud by tam byl náboj, v tuhle chvíli já už ho budu mít v ruce a stisknutím tlačítka záchytu závěru vlastně umísťuju páku dopředu a mám v tuhle chvíli vystavený závěr. U AR-15 je do nábojové komory velmi špatně vidět i při dobrém světle, to znamená nejčastěji použiju například externí svítilnu, abych se podíval, zda nábojová komora je opravdu prázdná a zároveň mě zajímá, zda je i prázdná zásobníková šachta. Opět mohu dublovat hmatový podnět. V tuhle chvíli mám jistotu, že zbraň je vybitá a zkontrolovaná a mohu například zahájit rovnou nabíjení, pokud bych šel střílet. Pokud zbraň budu odkládat, tak nechci zachovávat ve stavu vlastně natažených a stlačených pružin. Znamená tlačítkem spouštím závěr vpřed a dávám takzvanou ránu jistoty, kterou vedu vždy, jako bych chtěl vystřelit. Je to pro mě jedna dry fire sušící rána, to znamená tréninková, například vidím, jestli jsem během toho spouštění někam nestrhl. A pokud jsem vystavil závěr a podívám se do nábojové komory, kde vidím dno nábojnice a zápalku, to znamená, náboj je stále přítomný v nábojové komoře, mohu provést schození závěru a znovu zopakovat vytažení náboje. Vidím, že nábojová komora je prázdná. Pokud by mi i přesto náboj zůstal v nábojové komoře, pravděpodobně se jedná o závadu vyhazovače nebo vytahovače a budu muset to řešit rozborkou zbraně. Tak například pokud na pušce nefunguje extraktor a střelec by jenom párkrát rychle zarachtal, tak vlastně je vidět, že ten náboj se neustále vrací do nábojové komory a pokud on by jej pustil a chtěl vystřelit, jak by došlo k výstřelu. Co se nabíjení týká, tak úkolem nabíjení je, aby vždy zbraň vystřelila ve chvíli, kdy bude bezprostředně ohrožen můj život. To znamená, je to stěžejní úkol, nechci, aby došlo k nějaké závadě, která je preventabilní, který se dalo předcházet. Zbraň umístím do bezpečného směru a beru zásobník z nejhorší dostupné pozice. Pokud bych například měl zásobník někde v kapse nebo na zadních sumkách, tak to je právě ten, který chci použít pro to samotné nabití. Podívám se, vizuálně odpovídá váha, obzvlášť u plných zásobníků bude potřeba jej dostat do šachty, aby byl důsledně zachycený. Znamená, vidím, že náboj se nachází u dvouřadého zásobníku na levé pozici, klidně si mohu verbalizovat vlevo. Zásobník prudce dorazím a zatáhnu za něj, abych měl jistotu, že ve zbrani dobře drží. V tuhle chvíli mám zapřenou pušku, zatáhnu natahovací páku na AR-15 až úplně do krajní zadní pozice a pouštím. Zajímá mě, zda cyklus zbraně proběhl dobře, jestli nedošlo k nějakému přidření, například z důvodu znečištění. V tuhle chvíli bych asi mohl střílet, ale já chci mít jistotu, že se náboj opravdu nachází v nábojové komoře. Proto znovu zásobník vyjímám a podívám se, že pozice dvouřadém zásobníku se změnila. Nyní se náboj nachází vpravo, to znamená, ten náboj je s jistotou umístěn v nábojové komoře. Pokud by bylo šero nebo tma, mohu hmatově vyhmatat pozice vpravo. Zásobník vracím a opět za něj zatáhnu, že drží normálně směrem dolů, zatáhnu silou, že drží na záchytu zásobníku. Proč volím kontrolu přítomnosti náboje v nábojové komoře přes zásobník? Je proto, že se jedná o univerzální řešení. Mohu jej udělat například v úplné tmě, kde hezky vyhmatám jednotlivé pozice a je to vhodnější řešení než takzvaný press check, kontrola náboje po potažením závěru, kde například u znečištěné pušky teď nedošlo k dovření, musel bych vlastně použít doražeč, který ale nemusí na spousty zbraní být přítomen, například u MP5. Tak pokud jsem dokončil nabití, zavírám krytku výhozního okna a provádím kontrolu veškerého příslušenství, že mi svítí svítilna, že mi funguje značkovač, že mám zaplý kolimátor a všechny ostatní propriety na zbraně.